Vítejte u mého nového vlogu. Tento typ vlogu tak jsem udělal už jednou, ale dělám ho samozřejmě po druhý, takže v první řadě vám chci moc a moc, strašně moc, poděkovat za 1000 odběratelů. 1000 je pro mě hodně velký číslo a bude to hodně velký kliše, ale vůbec jsem to nečekal. Je to hlavně díky tutoriálům a tím jsem se vám chtěl vlastně odvděčit tím webem, fórem, novýma tutoriálama. Celkově je to na bázi toho, že očividně fakt hodně o to stojíte. Je toho málo na českém webu, takže se o to pokusím postarat. Ten web tak není jenom můj, máme ho společně s kámošem a celkově ten web nebude komerční. Ty reklamy, co tam vidíte, tak jsou jenom, aby jsme mohli vlastně zaplatit tu doménu a hosting. Zatím, co jsme viděli, tak nám to vyjde tak s penězma. Forum, tak to doufám, že se o to postaráte právě vy, že si tam budete vzájemně radit a pomáhat. Doufám, že ta komunita dostatečně velká, že to fórum není zbytečné. Další věc je, co se tutoriálu a videotutoriálu týče, tak je, že jsou dvě série. Jedna, to jsou textové tutoriály na webu, ty budou vycházet nepravidelně a tak nějak, jak mě to napadne, jak budu chtít. A pak budou videotutoriály, které se budu snažit vydávat minimálně jednou týdně, ideálně jednou každý víkend. Pokud se to jeden víkend nepovede, bude to v následujících dnech. Každopádně každý týden bych chtěl udělat jeden tutoriál. Slyšeli jste můj mikrofon, doufám, že vám to nevadilo, nikdo na to neupozornil v komentářích, takže snad je to v pořádku, to je jedna věc. Druhá věc je, že ty tutoriály hlavně dělám kvůli vám, protože jste mě o to tak moc žádali a vidíte, že pokud někoho fakt budete žádat a budete se snažit, budu se snažit prostě i já, děkuji, že jste mě do toho opět natáhli, snad se můj kanál opět rozjede, protože díky Battlefieldu i těm Counter-Strike videům tak trošičku, řekněme, klesnu na popularitě, nebo to můj kanál nebyl nikdy populární, ale víte, jak to myslím, prostě ty videa neměly tolik zhlédnutí jako ty tutoriály, které měly v tisícovkách. Takže to je tato věc, další věc je moje facebooková Unity československá komunita stránka, na kterou budete mít samozřejmě odkaz a byl bych rád, kdybyste se na ní podívali a samozřejmě dali like a odebírali všechno, co tam budu dávat. Hlavně tam budu postovat veškeré příspěvky z webu, takže nebudete muset stále čekovat web, ale prostě na Facebooku vám to přileze na zeď jako upozornění, takže to je vlastně ta výhoda, kterou dostanete s likem. Nic novýho posluncem, bylo dobrý to říct. Každopádně vám hrozně moc děkuju za 1000 odběratelů. Tohleto video máte hlavně jako poděkování za tu tisícovku velkou a abyste se mohli podívat na moje krásné vlásky. Těch si vůbec nevšimejte. Děkuju za zhlédnutí a uslyšíte mě v dalším videu, což bude tutoriál.